jsem Andrea Dobrovolná a psala jsem svoji středoškolskou odbornou činnost tady na Masarykově univerzitě na anatomickém ústavu. A moje práce se zabývala studiem prostupnosti mozkových bariér po suprachmediální krvácení, což vlastně spočívalo v tom, že jsme zjišťovali, k jakému poškození dojde právě po tomhle krvácení, jaké změny proběhnou na té bariéře a jaké faktory vlastně přispívají k tomu, že ta bariéra degraduje. Středoškolská odborná činnost je vlastně práce, kterou píše student střední školy a na nějaké odborné téma pod vedením často akademika nebo nějakého odborného pracovníka na nějakém odborném pracovišti. A já jsem se rozhodla psát sočku právě na základě doporučení mojí vyučující biologie ze střední školy a rozhodla jsem se jí psát na lékařské fakultě právě proto, že jsem vždycky chtěla studovat medicínu tady v Brně a díky sočce jsem dostala možnost se vlastně seznámit s prostředím té fakulty tak nějak blíž. Tak kontakt na svého vedoucího práce jsem dostala přímo od mojí vyučující ze střední školy a na základě toho kontaktu jsem se s ním potom domluvila schůzku, kde on přišel s návrhem tématu, já jsem přišla s nějakými nápady a dali jsme to dohromady a celou dobu psaní té práce mi byl velkou oporou, hrozně mi pomohlo se vším, protože jsem nevěděla, jak třeba správně psát, nebo kde hledat informace, tak celou dobu mi pomáhal a vlastně mě v tom nenechal, což bylo hrozně fajn. Nejtěžší asi byly začátky, asi určitě byly začátky, kdy ta problematika je obsáhlá, složitá pro studenta střední školy, takže já jsem ze začátku, trvalo mi hodně dlouho, než jsem se jako naučila tom tak nějak chodit, ale po čase, jak se to člověk naučí, tak mu to najednou všechno začne dávat větší smysl a začne ho to hrozně bavit. Vlastně díky sočce a díky bodové bonifikaci, kterou jsem dostala za její úspěšné řešení a později díky průměru jsem se dostala na lékařskou fakultu do Brna bez přijímaček, což mi hodně ulehčilo potom ten čtvrťák na gymplu. A vlastně i díky sočce se teďka lépe orientuju v tom, jak to na fakultě funguje. Mám také více informací například o akademickém psaní anebo právě o informacích, které se týkají nervové soustavy. V současné době se soustředím na to, abych co nejlíp zvládla prvák, který není úplně jednoduchý. Je to úplně jiný systém, než byl vlastně doteď na škole. Ale do budoucna bych o výzkumu ráda přemýšlela. Už jsme se bavili i o nějaké návazné práci právě na moji sočku a určitě do budoucna bych ráda pokračovala. To studium tady v prváku je náročné, ale rozhodně se to nějak dá zvládnout a baví mě to. Kdybyste o sočce uvažovali, tak do toho rozhodně běžte, vůbec se toho nebojte, hrozně moc vám to dá, vyzkoušíte si věci, které na střední škole byste určitě neměli možnost. Já jsem si třeba vyzkoušela práci s fluorescenčním mikroskopem, s laboratorními zvířaty nebo vyhodnocování těch imunofluorescenčních snímků. K tomu vás rozhodně nikdo na střední škole nepustí. Poznáte spoustu nových lidí a nových míst a rozhodně to vyzkoušejte, je to strašně super.